potřebu, to je to oční Ježíko, o tom se bavme. A to říkám právě vám ekonomům, což no. Je to vám vidělo a spršujete se dvakrát denně homeopatickou šampunu. Rasala. Ale hlavně, nesrapte si nám tady do nás. Pokud jste ho nepochopili, jádro je zlaté, nejzlatější. Každý, kdo se setká s vyhořelým palivem, dostane prakticky okamžitě smrtelnou dávku ozáření. Radioaktivní záření prostupuje hmotou, ničí buňky, rozkládá genetický kód. Vy všichni tady povcí máte na leukemii. Je vám to jasný, že my děti, muži, děvky, všichni? Hezký jste se to naučila, ale neplejte se mě děti. Toto záření má na světový vývoj života. Je to ohromná, mlodivá, zcela přirozená síla. Jestli nám
Ne, nepište potom, to je...